Čau všichni, já vás vítám u mého dalšího videa, moje jméno je Jordy a v dnešním videu si řekneme něco o top 5 mystických záhadách Skocka. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, abyste mi hodili follow na můj osobní profil na Instagramu, odkaz máte v popisku a hodili mi odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. A teď už se pustíme na top 5 mystických záhad Skocka. Skocko je zemí, ve které se vyprávějí po generace neuvěřitelné příběhy, plné tajuplných příšer, záhadných zmizení či strašidelných jevů. Díky své severní poloze je země obdařena jezery, hory a lesy příslibem mystické atmosféry na každém kroku. Legend, záhad a otazníků z dávné historie najdeme napříč skotskem mnoho. Ponořte se proto se mnou alespoň do pěti vybraných zajímavostí této nádherné a přitom drsné země. První záhada. Příšera z Loch Ness. Neexistuje asi tajemnější jezero na světě, než je to, které leží ve Skotsku. Loch Ness je druhým největším jezerem země a jeho rozloha je skoro 57 km čtverečních. Jeho délka se odhaduje na zhruba 37 km a hloubka jezera dosahuje až 300 metrů. Díky takové hloubce a neviditelnosti způsobené bahnitými sedimenty je jezero i v dnešních dobách stále tajemné. Co žije v jezeře? První zprávy o příšeře pochází už z dob, kdy svatý Kolumban odrazil útok příšery z jezera. Sem tam kolovaly zprávy o záhadném monstru a lidé se báli zdržovat se v blízkosti jezera. Neuvěřitelné historky si tak povídali v prostředí hospod u Všechno se změnilo v roce 1933, kdy byla postavena nová silnice okolo jezera. Pravidelný ruch znamenal i větší počet zpráv o spatření tajemné příšery. Během několika desetiletí bylo podáno několik důkazů o existenci tvora, především fotografií, které dokumentovaly to, že v jezeře doopravdy žije příšera. Mnoho takových pořízených záznamů bylo označeno za podvrh. Nicméně hrstka záznamů, které jsou autentické a pravdivé, existují. Tým vědců se zhodl, že v jezeře žije pravděpodobně historicky Plesiosaurus, kterému se podařilo přežít do dnešních dnů. Tvor se jmenuje Nesí a u jezera se ročně na zhromáždí davy turistů, kteří touží zachytit na jezeře jakýkoliv záhadný pohyb. Druhá záhada. Zmizení korunovačního kamene. V malebném království na jednom z ostrovů žil chlapec jménem Fergus, který se rozhodl se svými bratry, že opustí svou rodnou zem. Vypravili se spolu ve Člunu na dobrodružnou výpravu a přistáli na břehu dnešního Skotska, kde založili společné království. Během této doby byl do Skotska dovezen mystický kámen, na kterém dle pověstí spal biblický Jákob. Kámen byl po celá staletí ceněn jako korunovační klenot. Byli na něm totiž korunování skočtí králové. Kámen osudu, jak se mu říká, se nacházel na místě, kde dnes stojí palác z Dříve bylo toto místo opatstvím, které mělo za úkol kámen chránit. V roce 1296 ukořistil tuto posvátnou relikvii anglický král Eduard I. A jako symbol dobytí Skotska nechal kámen vsadit do nového korunovačního křesla ve Westminsterském opatství. Tak byl korunovační kámen celou dobu v Anglii, než byl po několika diplomatických tahancích v roce 1996 navrácen zpět do Skotska. Kámen osudu je uložen na hradě v Edinburgu hned vedle korunovačních klenotů. Jedná se ale o skutečný korunovační kámen? Dle legendy mniši dobře věděli o anglické invazi a nechali údajně pravý kámen před nepřítelem ukryt. Anglickému králi pripostrčili jenom naprosto obyčejný kámen. Záhada číslo 3. Strašidelní koně Kelpís. Díky všudy přítomným vodním plochám se ve Skotsku vypráví několik strašidelných pověstí o netvorech, kteří obývají vody. Kelpí je nadpřirozený kůň, který dle mytologie žije ve skotských řekách a jezerech. Má nádhernou bílou až stříbrnou barvu a na svou krásu láká lidské oběti, především děti. Lidské bytosti okouzleny jeho půvabem se ho pokoušejí pohladit. V momentě, kdy dojde ke kontaktu, lidské ruky zkouží koně, přilepí se a oběť je koněm odvedena do hlubokých vod, kde je utopena a sežrána. Poblíž kanálu Falkirk se nachází sousoší koní, největší umělecké dílo Skotska, které odráží mytologický význam vodních koní. Záhada číslo 4. Duch nebohého Rizia Při návštěvě královského sídla Paláce Holyrood v Edinburgu Zažijete v jedné místnosti nepříjemné mrazení. Údajně zde straší duch brutálně zavražděného Davida Rizia, italského důvěrníka skotské královny Marie Stuartovny, který byl zavražděn jejím žárlivým manželem. Vražda se stala v roce 1566, kdy manžel Marie, Lord Darny, Rizia ubodal se svými kumpány. Marie byla brutálně držena, když vraždě přihlížela. V té době byla dokonce těhotná. Místo, kde byl Rizio ubodán, je v dnešní době označeno památnou deskou. Duše zemřelého, který nemůže najít věčný odpočinek, však sídlem bloudí dál. Pátá a zároveň poslední záhada. Mystérie rostlinské kaple. Kdo by nechtěl najít poklad a rozluštit záhadu kaple, která se nachází zhruba 12 km jižně od Edinburgu. Rostlinská kaple je skvostem sama o sobě. Její bohatě zdobený interiér nadchne naprosto každého ukrývá prý ale mnohem víc, než je vidět na první pohled. Například templářský poklad, archu úmluvy a nebo svatý grál. Není divu, že spisovatel Dan Brown využil záhad, které kapli obklopují do svého románu Šifra mistra Leonata. Majitelé, kteří kapli postavili, byli napojeni na templáře. Původně měl na tomto místě stát obrovský kostel, který nebyl nikdy dostavěn. To, co se dochovalo dodnes, je tak pouze jeho východní loď. Měla stavba ukrývat poklad, anebo jsou dnes kamenné ornamenty v kapli pouze klíčem k jeho objevení? Interiér rostlinské kaple je dechberoucí. Nachází se zde obrovské množství do detailů vytesaných motivů. Mezi nimiž dominují anděle, listy, plody, zvířata a zvláštní bytosti. Kde je ale poklad? To už se asi nedozvíme, nebo možná jo, až na to někdo přijde. Každopádně jsme se dostali ke konci videa, já vám moc děkuju, že jste ho zhlídli celé, doufám, že se vám líbilo, jestli ano, určitě mi na něho dejte like, nezapomeňte mi dát odběr se zvonkem a follow na osobní profil, jak jsem říkal na začátku, já se s váma loučím a vidíme se příště, ahoj.